Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a vítejte u dalšího naprosto retardovaného dne. A tohle jsou ty věci, které se v něm udály. Jak se zdá, tak Facebook myslí vážně své sliby ohledně mechanismů, které by měly zamezit šíření hoaxů na této sociální síti. Na německém Facebooku by se mělo objevit nové tlačítko, kterým byste mohli označovat příspěvky anebo sdílené články za hoaxy. Tedy za věci lživé anebo zavádějící. Takže v Německu do komentářů už lidi nebudou muset psát, vy lidi jste idioti a měli byste si to ověřovat, jako to dělám já momentálně v České republice, ale budou moct věci označit. V druhé fázi tohoto plánu by pak takto označené příspěvky měly být kontrolovány německými novináři. A tohle by ideálně mělo zamezit šíření hoaxů na internetu. Což je absolutní hovadina. Zkusíme se vrátit trochu do reality. Do reality, kde pokud byste takhle označili nějaký ten příspěvek, tak to vlastně nikoho nezajímá. V některých případech si myslím, že jsou tady i lidi, kteří když uvidí něco označený jako hoax, tak to bude znamenat, tohle vláda nechce, abyste věděli. Takže úplně k ničemu. Ohledně této nové funkce já jsem docela skeptický. Protože jako skeptik na Facebooku vím, jak lidi reagují na to, když se jim ukážou fakta. Ve většině případů prostě odmítnou fakta. Turecký parlament přes víkend schválil v prvním čtení ústavní zákon, který ruší úřad premiéra a předává výkonnou moc do rukou prezidenta Erdogana. Tohle je přesně ty věci, co se v České republice nikdy nemůže stát. Protože neexistuje, aby parlament zasedal přes víkend, anebo aby parlament něco ve skutečnosti schválil. Pokud bude návrh změny ústavy schválen, což by bylo docela divný, kdyby nebyl, tak jak se tam Erdogan drží, tak je to prý jenom další krok k absolutní moci prezidenta. Tyhle kroky jsou samozřejmě značně kritizovaný opozicí. Což já se divím, že furt má nějakou opozici. Protože tu absolutní moc už prakticky má, on to jenom chce mít pěkně legálně na papíře. Tady si můžete být jistý, že kdybych já byl prezident České republiky, tak nic takového nikdy neudělám. Protože práce premiéra je akorát práce navíc. To bych rovnou mohl absorbovat funkci uklízečky a starat se o vytírání. Prostě moc práce. Pokud nevíte, tak prezident Erdogan se dostal ke své zvýšené prezidentské moci po puči, který proběhl loni v červnu. Zahraničí tedy probíhaly spekulace, zdali o puči předem věděl a vlastně všechno naplánoval tak, aby jemu to hrálo do karet, anebo jestli puč nezosnoval vlastně sám. Protože puč byl potlačen až moc hladce a zároveň po puči proběhla vlna zatýkání, která se zdála být až moc připravená. Kdy lidé jako učitelé, vědci, politici a jeho kritici byli hromadně zatýkáni. Mnoho informačních serverů psalo o článku japonského technologického výzkumníka, který tvrdí, že je schopný ze selfie s klasickou pózou dvou styčených prstů zjistit otisk prstu. Do prdele. Naznačuje tak, že selfie vlastně představuje bezpečnostní riziko pro člověka, který se tak fotí. Takže první věc. Z tohohle vám nikdo otisk prstu nezjistí, takže doporučuji tuhletu pózu. Druhá věc je ta, že my máme docela pochyby o tomhletom tvrzení. Ano, pokud máte nějakou pěkně velkou fotku, focenou při velice dobrém světle, tak to určitě možný je. Pokud ale máte nějakou fotku, která je focená mobilem na Instagram, který má 20 dalších filtrů při koupelnovém světle, tam bych docela pochyboval a dovolil bych si tvrdit, že tam ten otisk nezískáte. Navíc jako kdyby byla potřeba získávat otisk prstů z fotek, když si spousta lidí na Instagram fotí svoje platební karty s veškerými údaji. I kdyby bylo možné to získat i právě z Instagramové fotky, tak banky a další bezpečnostní systémy si přesně tohle uvědomují. Takže moderní snímače otisku prstu již počítají s mnohem více věcmi. Například dokážou vyskenovat, jestli vaše žilky jsou správně umístěné, potom poznají vaši tkáň a dokonce snímají i tep vašeho prstu. Což znamená, že ví, že je to živý prst a ne nějaká umělá napodobenina. Takže to je pro dnešek všechno a zítra nás čeká další naprosto retardovaný den. Takže nezapomeňte tenhle ten sdílet. Zatím čau!